Nazdar lidi, já jsem Beda159 a jsem tady znova. Čau. S Matexem. A tohle bude informační video, že Matex? Bude. Takový informační video, bude to asi poslední informační video, ale řekli jsme si, že mi hodně píšete, že v Asku by měly být nějaké otázky, nejenom úkoly. Jako jsem tam měl. Tak jsem se rozhodl, protože mě zajímají otázky, jo. Teď jsem se rozhodl udělat takový pořad, teda my jsme se rozhodli udělat takový pořad, že v úterý, vybrali jsme si ten den, že jo? Okay. V úterý vyjde vždycky takový pořad, ve kterém budeme plnit vaše úkoly, které nám píšete na Facebooku. A pokud tam ještě nejste, tak tam přijďte. Nevybral stejný jméno jako na YouTube. Ano. Prostě bude to místo Asko, budeme tam plnit úkoly různý. Už jeden úkol jsem obdržel, jeden už mám, takže můžete se na ně těšit, je těžký, ale dozvíte se ho až v úterý. Ten pořad bychom chtěli pojmenovat něco jako mají Medbropa? Ne, A pátek Medbro. jo, nějak, no jo. Jo, Pátek Medbro. jo. A až takhle nějak bychom to chtěli pojmenovat jako úterý Snakeboard Bro. Že jo. A že už nebudou vycházet Asky a bude tenhle ten pořad. Takže každý úterý vyjde tenhle ten pořad a může vyjít i jiný video. Prostě ve středu, ve čtvrtek a v pátek může vyjít jakýkoliv video a není to zaručený. Jo, nemáte? Ne. Takže video 100% vyjde nějaký video v úterý. Že jo? A jděte na naši Facebook stránku, dejte tam like na tohle video, napište tam něco do komentářů, můžete tam už psát. Sem do komentářů už pište nějaký úkoly a také pište na Facebooku, tam napíšu status o tomhle novém videu, že vyšlo. Jo, tam už to pište. Rovnou, ať jsme na úterý připravení, že jo, Mates? Jsme. Budeme připravení, nejsme. Budeme připravení, ale budeme připravení. Doufáme, že budete psát ty otázky, aby ta Ne, série... otázky ne. Právě kvůli tomu Úkoly. jo, úkoly. To, aby ta série vycházela. Pokud Právě. nebudete, tak Tak tu sérii to Smůla. hodně zrušíme, no, prostě. Rychle vypadne, vám říkám lidi. A jak už víte, tak máme nový stativ. Už je na něm kamera, a to už byla včera. Informačního videa, co včera vyšla. Ale konečně můžu dělat toto. Mám tam takovou páku, kterou otáčím. ukaž ještě takhle. Jo, nahoru a dolů. A potom ještě na tom stativu je vodováha, nebo jak se tomu říká. Čekaj, já tam stavím podle mě, jak to bylo. Jo, a potom se dá ještě takhle vyklopit. Že jo, Matej? A lidi, teďko je to na výšku a dá se to prostě takhle vyklopit. Tohle to bychom mohli ukázat před zrcadlem a to bude asi v jiném videu, budeme ukazovat přesně tenhle stativ. Já teď jdu ještě nastavit. Tak. To už bude asi všechno od tohohle videa, pište tam do komentářů úkoly, dejte odběr, tady ho teď držím, je těžký, takže ho zmáčkněte. Ježiš, spadlo. Mám to rozbil, jo. Kdo se berem? Seber Dva kousky, jo. tak je. Tak, tady je odběr, tady mám like, tady, facebookový like, tady ho vidíte, hezký, ne? Takový hezký like tady je. No jo, teď je tady. Teď je tady. Teď je tady. Teď je tady. To je zase práce v editoru, ty yoga. To už bude asi všechno, lidi, dejte ten like slíbený teďkon. Jsou oba. Dobrý. Dejte odběr. Co těžký. A loučíme se s váma asi. Čau. Čau.